Ahoj všichni. Tak jsme se konečně dočkali. Odložený finále BattleBotů level 2 z prosince 2020 je tady. A dneska si to společně všichni užijeme. Natočím to pro vás, abyste viděli, jak to vypadá. Každý z účastníků finále, který jsou dneska tady, pojmul robota trošku jinak, použil jiný technologii, jiný kód. To za chvíli uvidíte. A každopádně každý, kdo ho dodělal, klukům patří obrovský dík a obdiv, protože jsou to fakt krásní kusy a opravdu důvtipní. Jsou tam hezký řešení, zajímavý, uvidíte sami. Teď si představíme tři soutěžící, který roboty dotáhli do konce, naprogramovali, otestovali a můžou se účastnit a bojovat ve finálových bojích. Já jsem Tomáš Blažek. Momentálně finišuju čtvrtý ročník na strojní průmyslovce a můj robot se jmenuje Standa. Je to vlastně sumo robot, kterýho jsem navrhnul do soutěže BattleBots. Jmenuji se Martin Horešovský, studuju střední průmyslovou školu v Plzni. Můj robot sice nemá jméno, ale vyhrál minulý ročník, takže no. Tak já jsem Vašek Fiala. Přinesl jsem svého malého robota. Já studuju základní školu Jižní Předměstí v Rokycanech. Jsem v 9. D. A v podstatě se učím o robotice s Arduinem a s robotama sám. Tak to byli naši finalisté, kteří budou bojovat ve finálových bojích a myslím, že se na to můžeme rovnou vrhnout. Thank you.
zažijeme, napomujeme, je to účast. Přesně tak. Příště poslat po reklamě týden, jak to nebo. Jasně. Vědnou se to vidět. To na rovou to uděláme jedinou, než se dokonu. A děkujeme. Druhý místo, Standa. Tomáš. Ano. Tomáš, robotový. Standa. Hele, tady si myslím, že algoritmus je celkem tak pojď se mi musím jako teď to nechci mít nějak nový dostatní roboty, jo, ale robot s největším množstvím padne pistolem, za mě velké ocenění. Skutečně jako za stavbu a návrh 10 z 10. A to je pomáhajte rozpočítí vaše. Ale myslím si, že bychom mohli pomáhat proti cítit tomu, protože můžeme robotky do toho příští roku a opravdu. Děkuji. Tak jste to všichni shlédli až do konce. Něco fungovalo lépe, něco hůře, něco vůbec. Je to hodně o programování, o kódu, není to jenom o tom postavit robota, to jsou souboje sumo robotů autonomních. Je tam hrozně moc věcí, povrch, kód, který proti sobě se dá postavit. Je toho moc, ale všichni jsme to užili, bylo to fajn odpoledne. Kluci určitě zapracujou. Finále dopadlo tak, jak dopadlo, velice těsně. Byl to napínavý souboj a hlavně si všichni odnesli to nejdůležitější a to jsou zkušenosti. Zkušenosti do dalšího ročníku nebo třeba i do školy. Co nás čeká dál? Battleboti budou znova. Chceme je vrátit zpět na prosinec, tak snad se všechno podaří. Budeme spouštět DJI Robomaster. To bude v programování. Tady se nebude nic stavět, takže pokud umíš Python nebo blokově programovat, není to nic těžkého, tak následuj a můžeš se přihlásit. Co se bude programovat? Robomástři od DJI. Takže sledujte, zůstaňte na ledě na našich kanálech, ať vám nic neunikne a budeme se na vás těšit.